jmenuji se Renata Nováčková. Mojí hlavní činností je účetnictví, mám svou účetní firmu, ale protože ve volném čase jsem se vždycky věnovala psům, hlavně sportovní kinologii, tak nás pak napadlo s rodinou založit si psí salon. Psí salon Zira, protože můj první pes se jmenoval Zira, který nám přinesl hodně úspěchu a radosti do života. Firmičku máme malou, poskytujeme veškeré úpravy psů i koček, od koupání až přes stříhání a výstavní úpravy. A k tomu prodáváme drobné potřeby pro drobná zvířátka, krmení pro pejsky a pro ostatní zvířátka. Naším hlavním cílem je nabídnout zákazníkům to, co bychom my sami svým psům dali. Takže máme pouze kvalitní krmy. Tak, teď jsme se přesunuli do části, kde pejsky zkrášlujeme. Tady stříhá naše kolegyňka, která je odborník na to, na slovo vzatý, a řekne k tomu pár slov. Dobrý den, já se jmenuji Iva Simoněnková. Jelikož chovám pejsky už 20 let, tak vznikla taková myšlenka, že bych je strašně ráda upravovala. Prodělala jsem kurz v Praze, posléze stáž v Německu a od té doby vlastně stříhám. Jak to tady máte s konkurencí v Karlových Varech? No, konkurence je tady velká, je jí hodně, protože to, co tady nabízíme, se prodává v každém supermarketu, v každý večerce, všude, takže... A jak to doháníte teda oproti konkurenci? Co nabízíte zákazníkům víc, než třeba v supermarketu nebo u Vietnamců? Co jim nabízíme? Nabídneme jim osobní přístup, protože v supermarketu jim nikdo neporadí, protože tam hlavně nikdo není u těch regálů a když se tam náhodou někdo objeví, tak o tom nic neví. Já jsem se dozvěděla o projektu Singulis, což vlastně spojuje regionální, malý regionální obchodníky, ne velký národní řetězce, kteří si vlastně navzájem pomáhají, posílají si zákazníky, doporučují, protože sami vyzkouší a tohle to je určitě o krok víc. Těšíme se na vaši návštěvu u nás.